Dobrý den, vítám vás u kanálu Renovace jako koníček. Takže tady je Škoda 1000 MB v započaté renovaci, vyvařené prahy, vyčištěné podběhy od plastizolu a nastříkáno v epoxidovém základu. Vnitřek to je už taky očištěné a nastříkáno v epoxidovém základu a v polyméru. Stropnice hotová. Na to se pak nalepí protihluk a dá čelounění a ještě se to nastříká teda barvou, než se tam bude něco lepit. Finální krycí. Tady je rozpracovaný projekt Fiat Tipo. Takže prahy, podběh poopravený, čeká ještě přední podběhy, až se vyndá motor, kompletně udělat, vyvařit tyhle ty čílka. Ale to dám do dalšího videa, že udělám nějaký sestřih fotografií, když bude zájem, jak to probíhalo. Teď tu dělám jarní úklid, tady mám teda ještě Škoda 105, to se vyvařovaly přední podběhy, ty vršky, aby tam šly blatníky. Je tady teďka trošku bordel, ale to se všechno uklidí. Teď musíme uklidit tady venku, tak tu rozebíráme Volkswagen Golf 4. Půjde do sběru. Hozený přes střechu, takže by to nemělo cenu opravovat. Tak se to rozebírá do sběrny na ekologickou likvidaci. Dobrý, takže dejte like a odběr, asi vás zajímají další informace, co se bude dít, co se bude renovovat, protože máme těch projektů fakt hodně. Máme tady Avii hasičskou, vepředu mám ještě Škoda 100 na renovaci a chtěl bych o všech těchto vozech udělat videa, fotky a nějaký rady, tipy a tak dál. Tak zatím, čau.